U mikrofonu Jonáš Žobanek. Máte za sebou poslední duel přípravy. Vyhráli jste ho nakonec na prodloužení. Jak si ho viděl svýma očima? Tak za mě to byl ubojovaný zápas z obou stran. Měli jsme chvilku navrch, pak měli navrch oni ve třetí třetině například. Ale myslím si, že jsme hráli dobře takticky a celkově jsme to ubojovali a na konci přesilovka, gól, prodloužení, to už 4-3 je hodně důležitý, dávat góly a pak. Ty jsi dneska zapsal do střelecké listiny, jak popíšeš svůj gól? Ondra Machala tam dostal do ruky střelu a musel z přesilovky ven, tak jsem se tam dostal já poprvé. Kluci mi tam něco řekli přibližně, kde mám stát, já jsem se tam tak spíš toulal. Dostal jsem krásnou nahrávku od doktora a pak už jsem to tam nějak dorazil. V letošní sezóně trénujete pod Martinem Manečkem. Hodně hráčů tvrdí, že jeho tréninky jsou velmi pestré. Jak se ti pod ním trénuje? Mně se trénuje určitě moc dobře. Jsou to těžké tréninky, ale často rychlé, svižné. A rychle to odsýpá všechno. Myslím si, že mi to dá mnohem víc než nějaké ty tréninky z juniorku například, kde to je trošku pomalejší. Ale určitě super tréninky, hodně, myslím, že nás to posouval určitě. Zmínil jsi právě, že teďka si přišel z juniorky právě do Frýdku, některé zápasy se odehrál v minulé sezóně. Jak se cítíš teďka v tom týmu? Máš v lajně spoluhráče, předpokládám, z mládežnických kategorií. Vyhovíte si, jak se s nimi hraješ? Tak my jsme loni například s Nikem Gardlem hráli skoro celou sezónu spolu, takže se docela dost dobře známe a vždycky nám tam dají na pravé křídlo někoho, kdo hrával s námi v juniorce, takže se známe moc dobře a sedí mi to. Jsme taková rychlá juniorská lajna, když nekazíme do obrany, tak je to dobré. Takže si myslím, že fajn. A zkusíš přiblížit teda, jaké jsou právě v té čtvrté formaci ty vaše úkoly hlavně? Tak zatím je příprava, takže nemáme vyloženě nějaké speciální, že bychom jenom bránili úkoly nebo takhle. Chce se od nás i hrajeme hokej do útoku a všechno, což občas nevíde, občas to vyjde. Hlavní teďka bylo pro nás si s taktikou zžít a dostat se do toho, do sebe celkově ten hokej. Po pauze. Ve středu vás čeká první ligový zápas v Prostějově. Jak se na něj těšíš? Těším se na něj určitě moc. Ještě jsem v lize z Champions League nehrál, takže si myslím, že to bude určitě fajn. A doufám, že vyhrajeme, že tam do toho vplítneme pořádně rychle, tak jak máme, takticky správně a oplatíme jim tu prohru u nich doma. Skvělá poslední otázka. V posledních dnech s vámi trénovali Ondra Palat, Radek Faxa. Jak to vnímáš? Jsou pro tebe kluci inspirací? Bylo to obohacení na těch trénincích? Určitě to bylo moc fajn. Ondra s Radkem nám tam pomáhat. Nás tam doplňovali při různých cvičeních a takhle. Bylo strašně fajn vidět, jak oni dělají ty věci, které děláme my. A dělají je precizněji a takhle. A ukáže se nám to, ukázali nám, že vlastně máme možnost být taky lepší, když budeme precizněji dělat všechny věci, které můžeme. Super, děkuji moc za rozhovor.